Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu 50 a začneme prvním cvičením. Vidím, že se jedná o porovnávání. A porovnávání jsme již několikrát probírali. Prosím, zkuste to samostatně. Přerušte video, vyřešte a za chvíli si řešení porovnáme. Výborně, to šlo rychle. Jsou tady pouze tři příklady. Vy jste si ale nejdříve přečetli zadání. Porovnej pomocí matematických symbolů menší, větší, rovná se. Tak první porovnání. 38 jste porovnali se 68. Co jste udělali? Co stačilo úplně? Ano, podívat se na desítky. Jak se liší počet desítek? i hned víme, které číslo je větší. 30 je méně než 60, takže také 38 je méně než 68. Další, pozor, tady ta čísla vypadají hodně podobně. Porovnáváme 68 s 86. 60, 80, takže pozor, ano, 6 desítek je méně, takže 68 je menší než 86. No a pozor, poslední. 98 porovnáváme se 68, a tady 9 desítek je více než 6 desítek, takže 98 je větší než 68. Zkontrolujeme, já to mám v pořádku, svítím zeleně, nebo ty rámečky. No a co vy? Samozřejmě také. Gratuluji.